Co, pojedeme do centra pro ní nějakou? Jeď. Tady v té zimě nic nebude. Hele, co ty víš? Nikdy nemůžeš vědět. Zastávka je vždycky jak strašně křiklící na autobusu. Ale tak co? Jo, když... Ne, no, prostě. Já bych jel do centra. Jdeme do centra. Tak jo. Myslíš, že tam něco musí se zůstat? Tam toho je. Co? Tam toho je. Ale tamhle je něco bílýho, zastav mi tam. Ale stopařka. Stopařka, zastav mi. Chce mává, chce jí zeptat. Chce. Čau, chce. I go to the center, the town. Co? It's cold, please. Cože? Do you want to center? Center? Center the town. Center of Prague. Yes. Co chce? Asi do centra. You want to go to the center? Yes. Whew. It's cold, please. Is it ma? Cold? Yes. Let mommy vzít. Já bych jí vzal, taková roztomilá. And where are you from? Spain. Spain?